to říkáš? Vždycky mi na trupu, že jo, Jardo? Zpět fašistický komando. Přesně tak, já i střebítěl. Já. Dál. Hele, tak jako, asi můžu. Jo, ty taky. Ty taky, takhle první. Víš, že máme tu challenge tě ohlídat. Minule to vyšlo, až jsem se divil. Tak jdeme, Jardo. Ale. Už to začíná. Nemáš vrtuly? Ne, to nezatáčí. Počkej, já vyskakuju, dám nějaký problém. Počkej, teda mě... Nevím proč, ale mě to nezatáčilo. Kde to má kompas? Kompas nemělo to nějak dole, nějaký vodorovný? To si platu do Štumavika. Já jsem s tím Štumavikem to taky moc nalítal teda. Ty vás jsem ztracený bez kompasu. No, zase na té mapě je vidět, kde jsme, takže to není tak špatný. No a ještě máš kompas, hlavně ten bílej tam nalevo. Mám vyplý. Tak to, co tam je jediný, necháváme z těch všech ukazatelů. Jo, mám to takhle blbě po zaměřovačem, už vím. Já už to reaguji. Ať se blbnu tady na té mapě, to nepotřebuju. Nemám na tohle serveru. Já jsem to říkal právě. Co je divný, že už tady máš zavřený ty hangáry. Dřív tady vždycky bývaly otevřený. Já tak kvůli já je nahoru. Jo, já kvůli já ju. Já paní Máju. Tak, kde ho máme? Dobrodruha, co si od nás objednal ochranu? Já jsem se znervoznil. Viděl jsem ho, jak kroužil, Vám rozsvítím. Jsem v kurzu nějakých 225 asi. Asi. A já, zajímavý, já měl toho Harika strašně rád i v tom Vartanderu, to taky jsem s tím jítl strašně dobře. Jo, a ono vlastně i v tom vzniklonu. Tady je hrozně, jak bych to řekl. Já vím. OP. No prostě pro nás slabší hráče. A ještě nám to musí říct, že je OP, aspoň mě teda určitě, já bych to jinak nepoznal. Já to poznám, protože že mi to všichni říkají. No přesně, no. To je strašně opeleta, to všichni mi to vykládají. Hele, jak bychom měli zaujímavou ideální pozici, že takhle uděláme? Asi nad ním, abych to viděl. Když jsme... No to jo, ale když na něj dopadne, tak ze spoda ho neuchráníš. A když poletíme vedle něj, tak mu taky moc nepomůžeme. Nebo aspoň co myslíš, Martin, máš na to názor? Jedna hodina kontakt. Já radši nemám názor. Jedna hodina kontakt nad tím břevenem. Já vím, to jsem tam už viděl a to je daleko ještě. Já radši hlásím. Jo, hláš. Víš, jak to spadá, pak. Ty jsi to desek. A včera jsem se tak snažil zvěrčit, nebo jsme to tady na důl. To mám na tom videu. Jo. A dneska jsem taky zachránil, jako. Dneska jsme taky zachránil ten kejhák, že bych se tam plácal v lepším případě na tom na šňůra. No byl pěkně rozjevný. Ten spočívá to v tom, prostě říct Martinovi, kde kdo je a on je sestři. Tak no. Ono to má nějaký otáčkoměr. A tady.
borovci, ne? No jo, to kam nadějí jsou borotama, ty vole. Jsou ty kli- jo, tady ty kliky háky, no tak to nepřečtu. Začíná to na O a pak je tam takový obrácený B. Divně, yeah. To je vlastně skoro uh-huh. český. Obopoty, obopoty, no, obopotu. Obopotu, ano, obopotu. Jo, dobrá, no. Ještě uděláme kurzy a zbuky, ty. Já vím. A to je mu doleva, no. To se neřeklo. Jo, jo. Trošku jo, asi. Můžeme je podráždit. No, no, tam, ono tam letí asi pět letadel tam, protože těsně nad tím. Nebo tam jsou ty lodě asi nad tím, že jo, to nejsou to. To jsou ty lodě už, aha, to nejsou letadla. A lodě jsou daleko. No, ale já už je vidím. Mm-hmm. Fakt jo, já jo, tam teda tam. Vidím letadla, jo, jo za nima, jasně, vidím, vidím. Ale jsou tam letadla už nad těma dělama tam. Jo, ty jsem viděl předtím už, ale... Tam něco padá, asi útočí, nevím. Co tam teďko vlítlo do mraku, podle mě tam nějaký šturm a něco po něm asi tam to. Bacha, něco se blíží od vás zprava. Jo. Ne, tak tohle pod váma, to máš tak na... Já mám vejš, jo, tak tam... Jardo, jo, asi si vylít přímo nade mě, jo, tak tak neklesej jenom. Ach, a tady je dogfight, jo, tam to, vidíte tam, že dogfight s tím kopcem? Jo, to je ten, co jsem hlásil. No a tam je jeden hodně vysoko nad vám, ale to... No, není zase tak, už je vysoko. Bacha, jde dolů. Padá. Jenom nad Martinem je. A tady vletím do mraku. Jsem si radši zavřel, ale... No je nad tím mrakem teďkon, ten... Ten onen. Já se pro něj podívat, jestli to moc nezdá. Jdu teďko pod mrak a jdu se podívat k těm lodím. Mám ho nad sebou. Vidím, bacha padá asi, ne? Padá. Myslím si, že padá teďkon. Teď padá. A padá na mě nebo na vás? Já nevidím na šestku přes ty pláty. Jde do mraku, bacha. Jde do mraku. Já jsem jako na levou od vás. Já od vás vidím docela daleko. Já myslím, že na černá. Je to lavučka. Jo. No a lepší to dvakrát zkontrolovat. Já už se to zdálo poprvé, ale lepší dvakrát zkontrolovat. Máš nepustou pravdu. Akorát se vás v těch ekvilibristikách se jich ztratil. To Martin vítá z mraku, ne teďko? Vlachá střelba tam nějaká, v země. Jo, dobrý, točuje na ty podzemáky tam. Já taky. Teďko se nad pobřežím. Ale ještě vidím vlevo asi. Jo, já jsem nad bořem už. Já vás pozoruju ze zadu. Jsi hodně daleko. Já to chci odhodit první a pak jít nahoru, abych vás skryl, protože bude to odrazovat. No už vidím Ilyušina, dobrý. Ty jsi hodně vpravo teda, Aleši. Tamhle je nějaký... Ale já jsem vlevo jsem. Vlevo těsně nad mrakama. Nebo kolem údolní mraku trošku. Možná. Pravo vedle mě je asi souboj nebo něco. Jo, je tam souboj. Já to viděl.
dole nad vodou dva kontakty, nad vodou v, teď tam je střelba, vpravo naše... To je to, co jsem hlásil. Druhá hodina. Tak tam by ještě jeden on souboj byl, vejš trošku, ale ten už končil. Mes asi vyskočil. Nad loděm ani nic nevidím. Ale teď zase jsem ztratil tebe, ach jo. Vlevo, Jardo. Tvoje třetí, druhá, mezi druhou třetí. Teda kecám, desátou, jedenáctou. Jo, tak... Mě Aleš nakazil, víš? Jo, ale vidím tě, pohodě. Nakonec to budu já hlásit z něj dobře. Cíl do dohledu. Ale to, co tady odstoupává, to vidíte. Hele, máte něco, něco máte za sebou. Zčekujte si šestku, teda hlavně Martin. Já si šestku nečeknu. Ten si nečekne, myslím toho dlouhýho Aleše. Něco tam je nad váma. Spíš bych řekl, že za Alešem, než... Já už jsem skoro u lodí. A nemáš náhodou tady dělat covering? A teď já vás ale vůbec pozoruju. Nezúčastněný pozorovatel. Zaujal si včas stanovisko nezúčastněného pozorovatele. Tak mi řekni, co to tady letí. Já myslím, že to bude ta lavočka, ale nejsem si vůbec jistý. Jako slyším tam něco, nějaký zvuk někde kolem mě, nevím. Já se jdu podívat. A vidím, Martin, jak se blíží k lodím. A já jsem nad váma, já jsem nad Martinem na jeho 8. hodině. Nikolo vypadu z mraku. V případě... Vypadu z mraku. Teď si vypadl z mraku, že jo? Jo. Dobrý, takže tebe mám. Takže vidíš, že vás jako kontroluju, to není jako, že bych vás nebo u vás nevěděl, jo. A před náma je ten kontakt, o kterém jsem mluvil, vidíš, jo? Vidím. Ale říkám, možná to bude ta. Prosím tě, točíme nějak, se doblouváme, nebo si vybereme cíle, každý jak chce. Já ne, tak asi než odhoďte vy. Jakože ten doprovod. Dobře, tak já jdu tadyhle na první loď, jo, nebo... To je nějaký bitevník, nebo jako nějaký křižník, tam je. Tak mám tam vzít něco, tak na tu druhou půdu, na tu... To je jedno, prostě někam toho. Víš co, těma bombičkama křižník nepotřebuje. To je jedno, já mám taky jenom stovky, jako. Točím na tu druhou, na tu větší. Ká. Já půjdu na tu úplně první, co tady je ta včele, to je nějaký... Tak já jdu na tu druhou, co není včele, tak po mně teďka začala střílet, ne, nezačala. Zásah. Bouchlo to, ale jenom poškozený to máš, no. Ale jenom jedna bomba. Bouchla. Aleš zničil. To se mi povedlo, to byl dobrý zásah. Ale já jdu hodit bombu na tu Jardovu tu loď, jo. Dobře. Jardo, měl bys mít asi ještě jednu bombu, podle všeho. Tak já to zkusím ještě... Hele, já ti nechám, já jdu na tu druhou, prostřed, jo. Nákladní. Takže na tu nezasaženou. Já jdu na to nezasaženou, ty si zkus dodělat tu co jsi načal. Jo. Jo, kouří to, bouchlo to. Za chvíli tu bude horko, odhaduju. Někdo krouží nad svazem a nepere to po něm flak, tak nevím, jestli to není jeho stránec. Já jsem nad váma a nevidím tam, viděl jsem tam lavočku, nebo co tam bylo, tak lavočku. To je furt ta lavočka, člověče. Lavočku jsem viděl a vás, ale tak jako to nemůže být jistota, že jo, že se nevidím dobře. Ale já myslím, víš jak.
Teď vidím, Martina zautočí, že jo? No, zkusím to, no. Tak já jdu zkusit ještě tu další bombu, teda ještě jíbám, ty, jak já to poznám? No prostě to zkusím, vlastně si to možná Martina přehodil. Jo, já jsem byl blbě nalítlej. Trefila aspoň jedna, ne, viď. Jo, něco tam hoří, jednu bombu jsem asi... Jo, jednu. Čistě jsem vítěl do vlaku, ztratil jsem vás. Odhozeno. Tak nevím, jestli jsem měl bombu. Jo, jsem další. Jo? Proč ne? Jednu, to byla asi ta prostřední. Hele, já tu druhou taky, dobrý, já tu druhou tak taky. Super. Super. Jo, super, super. Tak asi návrat, ne? Asi jo. Já mám ještě dvě bomby, já dám ještě jeden návrat, pak zkusím těma 23 a ty menší lodě, jestli nepůjdou, víš? Mhm. Já zkusím ten flak tady taky ještě. Vypadá rezistentní, ale teda. Tak já odstoupávám a budem hlídat zase. Je vidím střížbu, hledně flak. Vidím Martina, jak utočí. Zatím nikde nikdo to je. Jako zasáhl jsem, docela to hoří, ale asi se potopí až časem. Já jsem ještě někdy zkoušel těma 23 a tady ty malý doprovodní lodičky. Já jsem zkusil švakem a nezdálo se, že by mu to nějak... Co udělalo, no. Co udělalo, možná jsem blbě střílel, to je taky možný. Jsem vás ztratil, se tam ještě nebo už ztratil zpátky. Já tam ještě jsem. Já pořád kružím nad svazem, čekám. Nějakou tu menší loď. Pořád kružím nad svazem. Já taky. Ale ještě jsem taky, ukazuje, protože já furt koukám dolů. Jo, počkej, vidím, Martina útočí. A ty jsi v pravý, viď? Jo, v pravý. Tě. Já kama. No, střílí po tobě, hezky jsme to. Hezky. Jde to imotep. Přesně. Jsem z toho mile překvapen. Jo. No. Tak asi vezmeme roha, co vy na to? No já mám ještě dost nábojů. Jsem překvapen, že zatím jako inostránci... No, právě. Nesmíte se jich bát. No já se jich nebojím, ale tak... jsme tě pak začali ochránit. Přesně, no. Přesně, to je pro tvý dobro. Nebo sebe. Hele, tak pojedem ty protiběžný ty, já se pověsím jakoby za tebe a budeme si navzájem čumět na šestky, jo. Aleši, jsem za tebe. Jo, já tě vidím, jak tam letíš. Takže no hlavně, hlavně Martina musím hlídat, ten tam bude dole si tam dělat svoje, tak. Svojí práci. Ale ten má prostě uděláno, ne? Říkal. No, prostě. On by tam ale Martin ze spoda asi viděl, kdyby tam něco letělo. Hele Martine, když tak, pěkně, když tak to pěkně. Hláš, prosím tě, kdybys něco viděl. Ať jsme tady no, připravený nahoře. My tě jako hlídáme, víš, ale to třeba tam můžeš být lepší ze spoda výhled na ně. Hele, kontakt, teď mám na 12. v kurzu 77 je kontakt daleko vysoko, ale míří se, nicméně to by mohl být náš, teoreticky. Dva kontakty jsou tam. No člověče, já jsem pěkně vysoko kucí. Jo, tak radši nastoupáme ještě vejš. No. Ok, stoupám. Stoupej. Vej, stoupej větříčku. To bylo se jinak, ale to je jedno. Kde je ty? Já teď tě nevidím, jsem otočenej. Ne, já tě vidím, neboj se, ale ty se koukej na mě. Tebe vidím v pohodě, ale je nevidím. Jo takhle, já myslím, že nevidíš mě. Kdyby se měl být před sebou teďka, vidím, už je vidím. Prosím tě, jsou na tvý 12. Prakticky. 1, 2, 3 kontakty na tvý 12. nad brakama. Směrem k Vítroze. No, se mi ale vůbec nelíbí, chlapci. Já to nic nevidím, já jsem úplně slepý. Čtyři kontakty, souboj. Jo, dál. Vidím. No, budeme lítat tady, budeme dělat jako, že nevidíme. Jo, žádný učí kontakt, správně.
budeme tady Martina teda pořád čekovat. Vidím, že Martin se tam hraje pěkně, to je správně. Hele, tak asi jsme to zničili, ale ještě tady nějaký dvě lodičky jsou. Máš je dost blízko, Aleši, už teďka oba dva. Já je vidím. Oni tam dogfightí, ale. Jo. Hele, jdu na ty poslední dvě lodičky malý. Jo. A pak můžem domů. Nicméně tam je dogfight plus další tři kontakty dál a ty možná taky dogfightí, člověče. Ale... Oni to nezajímá nějaký tady, že jim tady ničíme. No, doufejme. Martin to tam zapaluje jedno za druhým, to je paráda. Já to vidím. No, už taky hoří. Hoří jo, já jsem tady hoří. Všechno jsem tak nějak dal mimo, tak. Ta poslední dávka si myslím, že ho trefila. Já jsem blbec něčeho měl před zaměřovač pořádně. Jo. Tak to doděláme a můžu letět. Nech si ještě nějakou munici taky na to na dogfight, jo? My tě budeme potřebovat. Hele, ono to asi bouchlo, ne? Zrovna. Když se jo, já myslím, ale já si myslím, že už to, že už to jde dolů. No, tak mě to... Už tam nejsou. Málem urvalo křídlo. Na mapě už nejsou. Co tě to urvalo křídlo, jo? Málem. Jo, málem. Já mám levý křídílko, mám už jenom vlastně... konstrukci. No. Na mapě už nejsou. Hele, já asi letím na Gelenžik, Krista. Jo, přesně, jasně. Nejrozumější pro mě. Určitě. Teď jsem letěl Jardu, jak jsem... Jo, vidím tě. Jo, a já jsem... Jak pojďte, pane Martin. Asi bych to trošku obletěl, tu pevninu. Ty, kde pak jste, chlapci? Já jsem tady... Ať já letím východ. Jo, teď já tě vidím, když jsme proti sobě teďko v dotáčce. Já jsem mírně pod tebou, ale fakt no, teďko už spíš stejně. A pod kým? No, ne, pod... Já jsem tady vysoko, já jsem... Já taky. Jo? Já se kompresor, tě... Já mám mezi 9. a 10. spíš na 10. mám tady souboj. Vejška. No, já tě vidím. 200 metrů, tak kolik to je 600 stop? Ale tak pojď do, musíme se tam i podívat. Jdeš dolů, viď, Aleš, já jdu. Já už teda zase ten kompresor vypnu, co jsem někon zapnul. Ty vole. Co? No hádej, co mám za kompresor, viď. Jo, no jedničku, no. No. Teď já měl dostečka, že? Já vím. A jsou tam 4 kontakty, tam vidím souboj, nevím co to je, takhle na dálku, 5 kontaktů. Typu 2-3 bevka, 2 rusy, ale nevím. A ty jsou ale ve směru k tomu letišti, ne? Nebo před tebou? Ne, nalevo, spíš no, k Novorosijsku. No, no jasně. K Novorosijsku jdou, no. Co? A zapojíme se do toho? No nevím. Já vám nepomůžu, já mám už jenom malý a navíc mám... Asi bych doprovodil hlavně Martina, víš co, aby tady nikdo nepadnul, abych to viděl. Nebudeme hamižný. Pravdě. Víš, že máme ty OPčka, tyjo, takže to se nebudeme se vytahovat, jo. To je pravda. No ale koukal jsem včera nebo předevčírem na YouTube na nějaký jako historický videa z Guncamu Američanů z Pacifiku. No tak já to koukal taky, barvě, ne? Ne, právě že černobílý to ještě bylo. A ty oni těma 50kama tam to, no má ničili lodě. Jo, já jsem to taky koukal právě. Trefili nějakou palivou nádrž nebo něco na palubě, no má to bouklo. Tak jsem to, já jsem na to koukal, znamená, že jsem šel s váma lítat teďko. Tak takový nějaký barevný záběr a fakt jako moc říct, musím říct. Nevěřil jsem, že to jako dokážou, no, ty 50ky. Jo, jako si bevko, za mnou bevko, střílí. Vidím. Breakuj, já zdržení. Vydrž, už jsem tam, Jardo. Dobrý, a už jsem ho vytočil. Myslím, že ztratil energie, jak se se mnou hodil. Zase jde dolů. Mimo.
ty vole, mě to upadlo do prdele. Pak mi to prostřílel, pane. Salo křídla. Jardo, snaž se s tím kvrdlat. Už je to, už je to. Dobrý, už to z něj kouří, už to vidím. Jo, ten je jasný. Pěkný. Ach jo, mě trefil do křídla, mě to upadlo. Jo, to je škoda. Jo. No pěkně by to prostřílel. Čiže tady ještě lítá někdo jiný, zase ještě jo. Čověče. Až v zrcátku se koukám za sebe, ty vole, najednou se vyloub z mraků, parchant. No, to je škoda, že jsem dal dřív do prčic. Už se mu nestihnout.